Čau, ahoj, já tě vítám u nové epizody ze hry Minecraft. Konkrétně tu máme epizodu číslo 11 a v dnešní epizodě budeme dělat zbroj a železný nástroje. Doufám, že se vám líbily oba dva díly v pondělí. Ano, v pondělí jsem vydával dva díly. Jeden díl Minecraftu a jeden díl z nový série Top 5. A než si půjdeme udělat tu zbroj, tak bych ji chtěl aspoň trošku enchantovat. Takže my budeme muset zase tam dolů pro jeden obsidian. Pro jeden zaprděný obsidian. A pak musíme vykopat díru tady na enchanták. Takže já se jdu vydat pro obsidian, vy si užijte timelapse a uvidíme se, až budu mít obsidian a tady bude díra. A je to jeden malý problém. My máme chodby 4 bloky, tudíž to je sudý, nelichý a to je, jak to říct, lehce jako depresivní. Takže my uděláme odbočku tu. Takhle se to udělá odbočka. A tam budeme mít enchanták a na druhé straně bude kovadlina. A takhle ještě musíme víc. Doufám teda, že to kopu na správný rozměry. No a jasně, že nekopu. Tady to vůbec by nemá. Takže menší fail, dobře. A tady už je konec skály. OK. To nevím, jestli je dobrý nebo špatný. Každopádně. Takhle, tohle kopneme ještě. A na enchanting table potřebujeme knížku. Modlete se, že mám ledry a mám na jednu knížku přesně. Doufám, že mi stačí 3 sugar cane. Tak kolik se dělá papíru? 3 papíry, tudíž máme jednu knížku, nice. A pak tu vezmu ty 4 obsidiany a 2 diamanty. A vycraftíme enchanting table. Nice. Tady posadíme
Tady bude sloup, tady bude knihovna, blok mezera sem. Jo. No, tak to bude docela solidní poupravování, ne? Jo. Takže já musím splašit nějaký další ledy. Tudíž tady budeme muset zabít pár kraviček. Je mi to líto. Sorry. Je mi to líto, holky, ale musí to zpadnout. Je to pro dobrou věc. Máme 22 ledrů. Mně se rozbil meč. Jej. Trošku vám se vrátím. A my tu máme 3 malý, 3 velký. Dobře, ještě můžu jít 2. Tak, máme 24. To je... nevím na kolik. A my si vycraftíme meč. Rovnou. Ironovej, že? Jo. Ironovej mečík si uděláme. Nejsme pusí. Nice. Tak. Najíme se. Tak. A co mi tady? Teda potřebujeme ty knihovny. Takže. Dáme si střih. Já jdu nějaký ledry nafarmit. Budu farmit i nějaký dřeva, papíry a až budu mít všechny knihovny, tak se k vám vrátím. Knihovny už mám. Netrvalo to ani moc dlouho. A doufám, že mi stačí 15. A my potřebujeme takhle sem. Takto. Já nevím. Bych to chtěl mít zapuštěný tady, že ne takhle, takže... Sorry. Jdeme si vykraštit tu jednu knihu, nebo ty dvě knihovny. Dejte mi plenky, potřebujeme 6 na jednu, 6 na druhou. Tak, bum, tak. A budou takhle, tudíž musíme posunout i enchanták. Tak další dvě budou tady, pak budou tu, tu. Ještě potřebuji krumpáč. Dej mi můj Diamond Fickex. Tak. A odkepnem ten enchanták. A on se dá až sem. Bum. Tak. Tady budou knihovny. A pak musí být. Mám málo knihoven. Dobře. Takhle. Budou takhle. Nice. OK. To je dobré. A nebo my jsme to mohli vlastně udělat úplně jinak. Dobře. Lehce tady vejstí materiál, ale... Tak. Ten nejde vylíst. Jo, nechte mě bejt. Musíme jít tu, přes most. Rovnou se vyspíme. Tak. A rovnou přesuneme ty knihovny, protože já dostal very good nápad. Vidíte, kolik knížek jsem musel vycraftit? 45 knížek, kámo.
že vlastně tady, jak bude ten sloup, tak to můžeme udělat zapuštěný. Já si tady s dovolením vyměním pickaxe. Tudíž by to mohlo být tady. Takhle. Tudíž bychom ušetřili místo. Já jsem chytrý. Akorát nevím, jestli nebudu. Dobře. Sorry. Ale musím obětovat logy. Jsem někde zapomněl třikní. Ne, my nemáme logy. Are you kidding me? Tak. Už nemáme moc dřeva. Budu muset asi začít farmit další dřevo. Tak koukám. Tak, já vám teďka jdu ukázat, jak to teda bude. Tady budou tři. Vidíš, tu budou tři. A tu budou tři. Tak. Bum. Jo, to bude OK. Tak a já potřebuji ještě tři knihovny. Dobře, to znamená 3, 6, 9 knížek. Dobře. Papír se bude hodit. Já mám jenom na 7 knížek. Já nemám papíry. Tudíž na jednu bookshelfu. Ej. Tak to tam rovnou půjdem placenout. Tak. A rovnou tady posekáme nějaký sugarcane na papír. Ej, ne. Ne, ona po mně bude kusat. Pomoc! Dobrý, zdrhnul jsem? Jo, zdrhnul. Kolik jich máme? No jo, no jo, no jo. Potřebujeme 6. Jo. Co nemám? Dřevo. Dobře. 4 logy by mohly stačit. Prosím. Jo, stačí. Nice. Tak. Půjdeme tam dát ty poslední dvě knihovny. Tak. Je to teďka. Nám to akorát stačí zadělat. Takže. Já nemám dirt. OK. Tak asi vezmu dirt. A jdem ven a nějak se to tam pokusíme zadělat. Protože to lehce kouká. Jenom lehoučce. Sem se dá blok, tady nemusí být. To se nějak zamaskuje. Že jo? Tak. Ježiš, ty mě tady neotravuj, když makám. Jedno srdíčko, klač. A nemám jídlo. Tak ještě někam, jo, tamhle. Parkour? Ne. Jo, jsem tam, nice. A já nemám dostatek hlíny. Dobře. Tak tady vezmu do hlínu a dám ji sem. A jdem si ještě vycraftit teda tu zbroj. Takže vycraftíme si helmu, vycraftíme si krunýř, vycraftíme si ty a vycraftíme si boty. Kolik mi zbylo železa? 7. Dobře. Oblékneme si to. Tak. Nice. Máme armor. Tak. A máme tu nějaký enchanty. Smite 3 fair aspect. To zatím enchantovat nebudem. A co pickaxe? Fortune 3. 30 levelů. OK. Tak ten dnešním díle ještě vy to. Raz, dva, tři.
vygrandíme, by se říct. Každopádně dáme si tu vypalovat masíko. Tak. Protože tu lehce umírám hlady. Tak. Tady můžeme dát ještě takhle po čtyřech. Tak, ať máme něco k jídlu. A jestli nám to nepůjde enchantnout, tak bych šel nabrat levely, jo. Dobře lidi, já jdu nabrat levely a pak se za váma vrátím. Tak jo, já jsem tady chvíli afkoval u naší zombie stoner farmy. Spadají z toho docela dobrý luty. A mám teda 31. level a já se vrátím zpátky. Půjdeme si enchantovat náš diamondový pickaxe a rozloučíme se. Tak jo, já jsem zpátky doma a jdem si teda enchantnout ten pickaxe. Doufám, že tam bude víc než fortune a za 3, 2, 1 to máme náš první enchant. Fortune 3, upgrading 3 a efficiency 4. Tak to je good as fuck. A touhle bombou končíme tuhle epizodu. V příští epizodě určitě rozšíříme design naší basky a v offscreenu dodělám tu díru v té skále. A zahoď like, zahoď odběr a zaklikni ten zvoneček, ať ti neteče žádný nový video. A já se s tebou jenom rozloučím. Ahoj!